Milí přátelé, zdravím vás, tentokrát je ve čtvrtek 10. prosince. Zjeví se Hospodinova sláva a všechno tvorstvo společně spatří, že promluvila Hospodinova ústa. To je proroctví Izajášovo. Spatřili jsme jeho slávu. Slávu, jakou má od Otce jednorozený syn, plný milosti a pravdy. To je Janovo evangelium. Vánoce jsou o zjevení Boží slávy. O tom, že Bůh přichází narozeném dítěti, Pánu Ježíši Kristu, ale je to doprovozené službou andělů, těch, kteří zvěstují Boží slávu. Tak to vnímají pastýři, když pasou svá stáda na betlémských pláních, mudrci, kteří nejprve vidí hvězdu a pak se setkají s andělem, který říká, kudy mají jít domů. Anděl přichází k dívce Marii, poté k Josefovi, aby je odvedl do Egypta. A tak tady Pán Bůh zjevuje svoji slávu i slávu Pána Ježíše Krista. Nicméně tato zjevování nebo ta informace pro nás by mohla být zajímavá, nicméně třeba, aby Pán se zjevoval i v našich životech, v našich srdcích, aby se slávu přicházel právě tam a tam žil a působil. A to je něco, co se může dít každý den i ten, který je před námi. Abychom viděli jeho veliké skutky, to, jak je s námi, jak působí nám v našich životech, v životech lidí okolo nás i v tomto světě. Kéž tedy Pán jedná, působí v nás i tento den. Pane Bože náš, radujeme se z toho, že jsi seslal Pána Ježíše Krista. Díky za zjevení té slávy, kterou si můžeme připomínat o Vánocích. Prosíme, Pane, vstupuj taky do našich srdcí, ať můžeme vidět tvoji slávu i v dnešním dny. Mně odezdáváme ti všechny věci, které jsou před námi. Prosíme teď, ať v nich vidíme to, jak mocně jednáš s námi, s lidmi okolo, s tímto světem. Pane, tak ti děkujeme za nový den a těšíme se na to, jak budeš s námi dnes jednat. Amen. Tak přeji požehnaný čas dnešního dne.